Takže čau lidi, vítám vás u tohoto videa, takového trošku většího. Jsou na cestě z Brna do Katovic, právě tady dělám pauzu. Stojím na této benzínce, jedu z Brna do Katovic, jedu do Stokes. Stojím tady na té. A právě dělám pauzu. Právě jsem se teďka šel zkontrolovat auto, jestli je všechno v pořádku, jestli jsem do něčeho nenarazil, protože jestli jsem narazil na hřebík a už jsem to potom znovu nevymáčkl. Ale hlavně koukejte, s čím jedu. Ano, to Mercedes MP3, no je to nějakých 700 000 a něco. Návěs s očkama, Wilton a Velbloud, Wilton, to se skoro rýmuje. Skoro. A jako je to celkem dobrý návěs, ale se stěžuju. A už jdeme do kabiny. Tož takhle nějak vypadá moje kabina. Ale je to prostě normální klasická MP3. Pauzu. Prostě ještě 15 minut nám zbývá, takže jsme mohli ještě klidně zase venku. Ale já vám mezi tím ukážu tachometr, takže nastartuju. Ono je tady toto auto celkem zničené, takže... Tak, přiblížíme si to. Já vás taky posunu trošičku, nelekněte se. Takže... 792 625 kilometrů. Jo. No, víte, to jsem neudělal, jo. To chcíplo. A tady upozornění, jakože je to zničené, jo, prostě takové ty kraviny, co k tomu patří. No. Já se vám ozvu, až budu moc vědět. To zatím. No, to už můžeme vyrážet. Už můžeme jechat. Pokud se vám tady takovéto videa líbí, tak napište do komentářů. Jak ten Wilton, co mám teďka za sebou, tak to není jako DLCčko, je to normálně jako modifikace ze Steamu. Já mám zatím jenom DLCčko, jako jak je tam ta mapa, jako ty Katovice, Polsko, Maďarsko, Ostrava a tak tohle je jediné DLCčko, co mám, jinak nic nemám. No, jedem. Zapl jsem si rádio, jestli nevadí. Tak užívejte si teďka se mnou tuhleto cestu, počkejte, já tady udělám nějaké úpravy. No, takhle. Vítá to? Budu doufat, že jo. Tak. Jak s tím Mercedesem se jezdí celkem dobře. I když je to staré auto. Ale já se třeba, nebudu vám říkat, kolik mě je let, samozřejmě to vás nemusí zajímat. Ale prostě i když jsou pořád jako neplnoletý, prostě ještě nejsou dospělí, prostě jsou pořád děcko. Tak mně se ty staré kamiony líbí a víc než třeba ty nové. Třeba z těch novějších aut, tak se mi líbí třeba nový DAF XG. Ale jinak třeba Volvo Aero nebo... I jako SD, tyka to nové s kamerama, tak to se mi nelíbí. Scania nová se mi nelíbí, hlavně elektrická to je hnůj a elektrický Renault to je taky šmejt. Prostě já ty elektrické věci nenávidím, doslova nenávidím. Katovice za 126 km jsou Katovice a Ostrava za nějakých 60 tam myslím bylo. Já se vám ozvu, až budu kolem Ostravy. Lidi, tento kanál už je sice založený asi 3 roky, nebo já nevím kolik.
Ale prostě já ještě tak nejsem dobrý youtuber. Jo, takže prosím mě nehejtěte v komentářích. Jo, tak jen bychom se pochopili, jo? Katovice za 70 kilometrů. Už se tady motáme kolem té Ostravy, už jsme ji jakože projeli. Takže jsou hranice. No, jsou to hranice? Jo, jsou to hranice, takže já už začnu zpomalovat. Překliknem si. Vám to ukážu, jak se to dělá. Tak, zabrzdíme. A tak vám to ukážu, jak se to dělá. Takže dáte OK a výchozí země. Vždycky musíte dát výchozí země CZ. Takže takhle. A teď je stále, do kterého jede, takže Polsko, to je PL, OK. Tak, a jedem. No. Tak. Víte, polská vlajka. Lidi, schválně, jak jsem před chvilkou říkal, že se mě ty staré kamiony líbí a víc než ty nové, tak napište do komentářů, jestli se vám líbí nový Mercedes-Benz Actros 2025. Mraznička, lednička jezdící. To je strašné. Já nechápu, komu se to může líbit. Si užívejte cestu, nebo to třeba přeskočte o minutu, třeba 60 sekund, když tak. Se musím napít, protože je léto, tak aby nebyl dehydrovaný. Víte, že já to dělám komplet bez navigace, protože a to jsou tady tyto cedule, takže Katovice doprava. Ale ještě musím najít to místo té firmy, kde to mám skládat. Katovice taky doprava. Katovice 15 km tam psali. Kdo to tady? Tam jsou policajti. Páni policajti, ale já potřebuju tam jet. Počkejte, já to s ním zkusím jak domluvit. Tak nakonec tam můžu jet. Až kdy mě zastavili tam, co se stalo. Takže vám řekl, že mě pustili. Tak, odbočko, Ježíšmarja, tady jsem někdo ťukl. Tož to je nic, ale tady je zase horizont. No. Půl desáté. Herko, ty jeď, nemám celý ten. Dobré, hodu. Objevil si město Katovice. Jo, nebo to teď bude to horší, najít to místo té firmy. Bez navigace. Tady je teda X, tam to nejde nás skládat. No, zkusím odbočit doprava. Lidi jako bloudím tady. Ale pořád jsem na Stokes, vidí návěs Stokes. Tož tady to je.
A jdu se zeptat. Dobré, jestli mám tady na tuto rampu. A byl to návěs taky, má úplně stejný. Tak. Píp, píp. No, já to ještě srovnám nějak. Tak, co tady? Takže lidi, z tohoto videa by to bylo teda všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak dávejte lajky. Dejte odběr, budu moc rád za sdílení. Já se s váma loučím a čau.